Na Polaru zase váří k vaším službám dva kuchaři. Kdo koštuje, ví jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Volej svoji robu, chystej zapisník, či si pažravy a nebo labužník. S námi zmala zrobíš kurde hostinu pro šefa i pro tchyňu. Já vás zdravím v našem novém pořadu, jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Jestli jste si s náma minulý týden uvařili ten fantastický bigus a chutnal vám, tož pojďte s náma dneska udělat peněné vepřové koleno. Všechny recepty, které tu uvaříme a které uvidíte, uspěly v této soutěži, jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Tak pojďme do toho. Pojďme. Dnešní díl našeho kulinářského pořadu Jak šmakuje Moravsko-Slezsko potěší milovníky pořádného masa. Vepřové koleno se dá upéct nejrůznějšími způsoby. Naši kuchaři Mirek a Tomáš vám předvedou, jak upéct plněné vepřové koleno po selsku. Recept do soutěže poslal pan Jan Svachouček. Na dobré koleno, plněné koleno, musíme u řezníka uřezat celé, nejlépe aj s kotkem. Podívejte se, a s kouskem kýty, aby bylo opravdu na jedničku. Potom, když ho vykostíme, tak místo té kosti tam budeme vpasovávat nádhernou faš, která je z plece, z libové plece podotýká. Potom tam dáme párky, voňavé, jemné, můžou být i frankfurtské. Za párkama přijde cibulka, ta do faše neodmyslitelně patří. A potom vajíčko domácí slépky. Krásné musí být žluťučké a na jedničku, protože tomu dá jak barvu, tak i sametovou chuť. Potom dáme domácí sádlo, ty vymastíme ten pekáč, jak to koleno budeme pěkně péct, aby nám dobře vonilo. Samozřejmě musí být kvalitní česnek, nejlepší český, bánovský nebo z Dolního Němčí. Potom dáme muškátový oříšek, potom dáme vychytávku černé pivečko, k tomu černý pepř, a k tomu vymazlený med. Může být lesní, může být agátový, může být pampeliškový. Všechny tři jsou dobré. Takže pusťme se do toho. Tož jdeme na tého brávka. Či nás není? Tož pojďme. A Tomášek bude připravovat zároveň tu jemnou faš. Pěkně nožem si jedu tady po té kosti. Vždycky tam nechávám ten kotek, protože tak, jak je zdravý sulc a je kolagen, když potom to kolenko zabalíme do alobalu a dáme tam černé pivečko a s tou vychytávkou ho potřeme tím medíkem, tak se nám fantasticky sesnoubí ty nádherné, krásné chutě. Musím říct, že tím, jak se náš Moravskoslezský kraj ekonomicky rozrůstal, tak samozřejmě díky té zdárné ekonomice se přistěhovalo spoustu lidí ze spoustu zemí a už jenom když se podíváme, jak Ostrava je a byla rozdělená na Německou Ostravu, Slezskou Ostravu, taky Židovskou Ostravu, koleno je u všech, odpovězme si na to, obrovská a velká rarita, protože si na něm každý pochutná. Takže toto je vychytávka, kdy to kolínko bude nadíté zase a bude se snoubit s několika těma chutěma dohromady. Já si tady zatím připravuju tu faš, kterou naplníme to koleno. Nasekal jsem si do něho najemnou letou cibulku, do té vepřové plece, kterou jsem si předtím pomlel. Přidal jsem tam špetku muškatového hříšku. S tím musíte opatrně, ať to potom není moc aromatické. A samozřejmě sůl, pepř a vajíčko na spojení. No a teď to celé pořádně promíchám, aby se nám to promíslo. Aby to nemělo chybičky. Tak, tak. Ty kostičky potom ještě přeseknu. A můžu je dávat buď pod to, jak to podleju tím, tou vychytávkou, tím pivečkem, aby to bylo hodně, hodně šmakézní. Tak, u mě už to vypadá dobře. Vždycky si vybírám to kolenko z malého
šunkového prasátka. Je potom takové lehčí, nemá v sobě tolik tuku a nemá v sobě tolik kolagenu. Já to mám hotovo. Podívejte, tady jak je ta kyta, tady máme nádherný kus krásného libového masa. A to je pro ty dietářky, víte, dneska. My chlapi, my to máme radši spíš tam níž. Vždycky si ještě ten sval ale vemu a takhle si ho nařežu, abych měl rovnoměrnou chuť, tak si ho posolím, vetřu tu sůl, tak a vetřu poctivě ten česnek. Tady, jak to jde místo té kosti, tak si to ještě nařežu, vidíte? Tak pěkně, protože budu ještě nařezávat i kůžičku z toho vrchu. A tady můžu udělat takovou frajeřinu, že jsem si nechal ten sval a do toho tady potom strčím ten páreček. Tomík mi to nachystal. Vždycky se snažit vybouchat. Vyhnete se kavernám a podívejte, jak mě to pěkně váže od tohoto zamíchaného a jak se mě to už lepí. Vidíte? Takhle se musí to dílo připravit. Klub ho tam. Tak, teď si vemu ten páreček. Můžu ho i nařezávat. Dělám to kvůli tomu, aby mě, jak mě začne šponovat to skopové střívko, aby mě to neprasklo. Tak a teďka si musím, udělám si druhou část toho díla. Takže zas. A jak už mě lepí na té stěně, vidíte, jak udělalo krásnou konzistenci? Drží. Zalepím si ho. A teď buď si přidám ještě jeden. Vidím, že tu má místo. A tak, abych měl ten páreček obalený v tom řezu pěkně, tak si to kolenko naformátuju zpátky. A teď dočista vypadá, jak kdyby jsme ho měli s tou kostí. Ale my tam máme přece ty párečky. Takhle si ho zavážu. Jenom jemně. Dávám mu prostor. A takhle už sjedu. Tomíka poprosím, kdyby mě připravil alobal. Vždycky je potom důležité, jak ho chystám do toho alobalu, tak na to, kde je ten koteček, tak tam to zabalím alespoň dvakrát. Tak, šup, nožičku mám zabalenou, takže si udělám takové lůžko, protože ten alobal se nám někdy trhá. Takhle, vemu si kolínko, přendám si ho, nožičku si zatáhnu, takhle si ji zavážu. Tak, a máme bombonek, tak, chci-li mít jistotu, ještě převážu špagátkem, ale myslím si, že v tomto případě to není potřeba. Takže se na to těšíme. Takže Tomáš už vytírá a připravuje mi pekáč. Já to koleno uchopím a zapřu ho o tu stěnu, tam, kde jsme nadívali. Takže takhle, potom vemu kosti, jednu nohu podložím, druhou dám tak, aby jsme měli dobrý sos, dám cibuli jednu rozkrojenou, kvůli vůni a potom vemu česnek, takhle ho nádherně rozkrojím, i se šlupkou, ze vším, a dáváme odpočívat do trouby. A je to. Chtěl bych říct, že tento recept je jedinečný
tím, že ta kost se vyhodí ven a že to koleno je zařezané a nechané skotkem. Zařezané, protože je v něm kus kytý. Potom to už dává samozřejmě jinou chuť tomu masu. Potom, když to koleno je delší, tak máte to samotné koleno a potom je ta chuť k tomu kotku, z kterého naše babičky a stařenky dělali ty sulce. Když to dobře podlejeme a smícháme to potom s pivem, anebo s medem, anebo jenom to necháme na té cibuli a na tom česneku, jak si to připravujeme dneska, tak vám to dá nádhernou šťávu a ten kotek tu šťávu perfektně zahustí. A je to opravdu nádherný, čistý pokrm a bude vám velice chutnat. Musím ještě říct jednu věc. Všichni se zbláznili a začali dělat kolena různě nasolené, různě masírované, prodávat je pečené, vakuově zabalené. A tento fantastický, výborný pokrm, na kterém si lidi pochutnávají na celém světě, úplně vymizel, protože lidi k němu přestali mít důvěru. Takže dneska jsme si to udělali tak, jak to má být, tak, jak nám to poslali naši lidé z našeho Moravskoslezského kraje. Já vám k tomu přeju dobrou výtečnou chuť a výborný gurmetský zážitek. To je ta vychytávka, co jsme si říkali. Že tam dáte trochu toho medu, strouhnině tam trochu toho pepře a potom, když to koleno odalobolujeme, tak potom tady touto krásnou majdou si to koleno, jak ho ještě nakrájeme tu kůžičku, tak si ho prostě do toho vetřeme. A jak nám pustí ten kotek, taková šťáva. Ňam. Takže naservírujeme vymazlené kolenko. Lopatičku. Sosíček Tomiku. Kousek petrželky, prosím. A vidíte, jak je to krásné jídlo. Podívejte na tu nádheru. Jak šmakuje Moravskoslezsko. Postup. Vepřové koleno vykostíme, uvnitř mírně vytřeme solí a česnekem, naplníme připravenou náplní a celým jemným párkem. Takto upravené vepřové koleno zabalíme do alobalu a zvolna pečeme. Před dopečením vybalíme z alobalu, kůžičku nařízneme ve vzdálenosti 3 až 5 cm od sebe, osolíme a necháme dopéct do růžova na sádle. Koleno již nepodléváme, výpek podáváme přírodní. Náplň. Vepřovou plec umeleme, přidáme vejce, sekanou pažitku, muškátový ořech, pepř, sůl, vše vymícháme do jemné konzistence. Vypadá velice dobře, nádherně voní, nádherně voní. Nádherné křehunké, vyzkouším kousek nádivky. Tady vidíte, že ta nádivka není s žádnýma solema udělaná, proto není červená, není barvená karmínou. Rozplývá se v ústech. Kaše k tomu nesmírně pasuje. Vyzkouším kůžičku. Křehunká, lehká, voňavá a cítím tam jemně ten závan toho medu a toho černého piva, které se snoubí s tím kvalitním masečkem. Zdravím Jana Svachoučka, který nám tento recept zaslal. Zaslouží si obdiv. Tak jak je náš Moravskoslezský kraj promíchaný různými národnostmi a každý má svůj vymazlený recept na výborné vepřové koleno, všem je společné jedno, že nejupřímnější láska je láska k jídlu. A příště vás pozveme na něco bezmasého, trošku si odpočineme od toho masiska, uděláme si havířskou fazolačku a kotič. A já se na to moc těším. Zůstaňte s námi. Každý.
každý Francouz, každý Ital, co do kraja k nám zavítal, obdivuje, jak šmakuje Moravskoslezsko. Suši šneky ani psy my nejíme, z toho, co máš doma, zázrak zrobíme. Ze naší brožury si navážíš i ty fajné speciality.